Ludvíček. Z černých, hlubokých šumavských lesů vykukoval veliký kopec. A přes ten kopec vedly koleje. Mezi pražci rostly červené jahody, vonavá tráva a šťavnaté lupínky. Chodil je sem ukusovat zajíček, který bydlel kousek od kolejí. V zarostlém náspu pod křovím měl schovaný pekáček a když se napásl, chodil do něj spát. Uši měl položené na zádech, ale spal s otevřenýma očima jak to dovedou jen zajíci. Spal a koukal a najednou se v lesním tichu ozvalo pískání. Zajíček vyskočil a pelášil ke kolejím. Posadil se u nich na bobek, natáhl uši a pozorně poslouchal. Za chvíli slyšel oddechování. Uf, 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 uf. Pak se objevil bafající komín a za ním celá parní mašinka Ludvík. Táhla několik otevřených vozů, naložených dřevem, jela pomaloučku a oddechovala. Sotva lezu, sotva lezu, sotva lezu, senno vezu, senno vezu, senno vezu. Ahoj, Ludvíčku, křičel zajíček. Co vezeš? Senno vezu, senno vezu, senno vezu. Ludvíčku, nelži, smál se zajíček. Vezeš dříví? Senno vezu, senno vezu, senno, vezu, bafala mašinka. Přela kopec a spustila. Už, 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 už to mažu, už to mažu, už to mažu a uháněla dolů jako vítr. Jednou v zimě zapadaly lesy i kopec sněhem a zajíček neměl co jíst. Mráz mu vlezl do kožíšku a štípal ho do pacek. Zajíček se rozběhl a hopsal hledat něco na zub. Bořil se ve sněhu. Hledal, hledal, a místo trávy našel dva promrzlé zajíčky. Nevíš, kde bychom našli něco k jídlu? Klepali se zimou. To nevím, odpověděl zajíček. Já mám taky hlad a je mi zima. Ale jestli chcete, ukážu vám ulhance. Jakého ulhance? Ptali se zajíčci. Ulhaného ludvíčka. A kdo to je? Parní mašinka. Tak nám ji ukáž, řekli zajíčci. Aspoň se během zahřejeme. A všichni tři ho psali na kopec. Posadili se ke kolejím a jen natáhli uši, už se ozvalo. Uf, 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 uf. Pak se objevil bafající komín a za ním oddechovala mašinka. Sotva lezu, sotva lezu, sotva lezu. A oj, Ludvíčku, křičel zajíček, co vezeš? Senno, vezu, senno, vezu, senno, vezu. Nelži, smál se zajíček. Vezeš dříví? Senno, vezu, Senno, vezu, Senno, vezu, zabrzdila prudce mašinka. Zastavila a z jednoho vozu spadl balík sena. Je to seno, je to seno, je to seno, rozjela se znovu mašinka. Je, stříhali ušima překvapení zajíčci. Děkujeme a pustili se do jídla. Chroupali až se jim dělali boule za ušima a slyšeli Ludvíčka, jak uhání z kopce. Už to mažu, už to mažu, už to mažu. Dva zajíčci přestali chroupat a zeptali se třetího. A kde máš toho ulhance? To jsem asi já, sklopil uši zajíček od kolejí. Ludvíček mluvil pravdu.